Po reprezentační pauze se opět rozbíhá domácí soutěž. Slávisté v sobotu přivítají v rámci 25. kola 6. Sigmu Olomouc. Hrát se v Edenu začne v 19:00. Těšíme se hodně, hraje se doma. 14 dní se nehrálo a věříme, že bude dobrý počasí, dobrý hřiště, takže těšíme se hodně naposled jsme hráli doma z Plzní, ten zápas, který se nám hodně poved, tak na to chceme navázat a těšíme se hodně, jak ten tým to vlastně absolvoval podobně jako jiný reprepauzy. To znamená, zhruba vlastně půlka toho kádru byla pryč na reprezentačních srazech, ta druhá polovina toho kádru mě trénovala tady v podstatě do čtvrtka. Víkend měli volno s individuálním plánem a vlastně od pondělí trénujeme společně v přípravě na Olomouc, že vlastně postupně se k nám přidávají kluci z těch jednotlivých reprezentací. Sigma v jarní části ročníku ještě neprohrála. Na sérii 6 remíz v řadě navázala skalpy Budějovic a Mladé Boleslavy. Nejlepším střelcem Hanáku je 9gólový Mojmír Chytil. Myslím si, že potvrzují celou tu sezónu, kterou mají velice kvalitní a vlastně na jaře na to navázali. Je to tým, který je dlouhodobě pohromadě, vlastně ať už hráči nebo trenéři tam jsou vlastně dlouho a je to vidět na těch výkonech, i na těch vlastně jarních výkonech, kdy odehráli třeba velice dobrý zápas doma se Spartou, v Plzni vlastně remizovali, ale celkově ty utkání hrajou ve velké kvalitě. Mají to zkušený hráče, který dobře dirigují ten tým a jsou silný při standardních situacích a zároveň vlastně naskakují vlastně mladí hráči, který vypadají velice dobře, takže ten tým je hodně kompaktní, je nebezpečný prostě při držení balónu, v zakládání a v té defenzivní části naopak zase mají takový vyspělý soubojový hráče a chytal jim teďka vlastně dobře golman stopen, takže jak říkám, komplexní tým, který nemá moc slabina, ukázal to vlastně i v tom zápase, který jsme tam hráli, který jsme prohráli 2-0, kdy hráli velice dobře a potvrzovali tu celou sezonu. Na 4bodovém vstupu národního týmu do kvalifikace o evropský šampionát v Německu se podíleli i Tomáš Holeš, Davidové Jurásek a Douděra a Ondřej Linger. Na lavičce byl proti Polsku i Moldavsku připraven Matěj Jurásek. Další slávisté figurovali v mládežnických výběrech. Sledovali jsme ve všech těch reprezentacích na všech úrovních a samozřejmě kluci tady vlastně naši přispěli k tomu výbornému vlastně výkonu výsledku s Polskem a všichni víme, jak zahráli, ale oni kluci v mládežnických reprezentacích, třeba Ondra Krič, Faluši, Christos Zafiris a další hráli velice dobře jak v našich mládežnických reprezentacích, zahraničních reprezentacích, takže podali velice dobrý výkony. Spíš pak jde o to navázat na tu zátěž, kterou měli, protože některý hráči hráli třeba jako Holi třeba hráli a David Jurásek vlastně dvakrát 90 minut, některý nastoupili třeba na 30 minut, některý vůbec, některý cestovali, kluci v mládežnických, třeba Ondra Kričval už je odehrál 3 zápasy, David Pech 2 zápasy, takže je to různý, takže spíš je teď takový rychlý sladění se do toho módu, protože hrajeme v sobotu a hrajeme hnedka ve středu a zase v neděli, tak teď jde o to vlastně ty hráče zapojit do toho našeho rytmu, vrátit je vlastně na ty náš cíl třeba tréninku, rozcviček, prostě v silových tréninků, takže to je to spíš na tu adaptaci zpátky prostě do toho týmu, ale zase u každého je to jiný. Kluci jako jo, třeba Ondra Linger a David Douděra, Petr Ševčík, který toho tolik nenahráli, tak už dneska vlastně trénovali s týmem. Holim měl třeba ještě dneska volno a začne zítra. David Jurásek měl vlastně spíš regenerační trénink, takže teď jde o to všechno tak sladit, aby jsme měli čtvrtek, pátek, aspoň ty 2 dny na předtím sobotním duelu. Ne na senzační reprezentační debut proti Lewandowskému a spolu se fanoušci ptali Davida Juráska na sociálních sítích. Své dotazy svému parťákovi položili i Lukáš Masopus s Ondřejem Kričfaluším. Za Lando větší výběr věcí a lepší ceny. V začátku mi to moc nešlo, ale pak jsem se rozjel a už hážu jenom vysoký čísla. Fantastický. Sedl jsem si asi se všema, všichni tam jsou fajn kluci a takže asi bych nejmenoval jenom jednoho. Nevím, to by musel být někdo jiný asi.
z Netflixu. Teď jsem začal koukat na You, nebo Ty, je to v češtině, a takže mě celkem zaujalo, jinak moc nejsem ten typ, co by doporučoval. Český rap poslouchám, je tam těch interpretů víc, ale v oblibě mám asi Rychlí kluky z Brna a tady Kasanovu Bulhara s Labelem, ale hlavně Bulhara. Tak děkuji a cítil jsem se skvěle, byl to úžasný, moc jsem si to užil. Fotbalový vzor jsem nikdy nějak neměl, takže vždycky jsem říkal tátu, to už teďka nevím, jestli ten bude rád, takže tátu. A přirovnal bych se, to je asi těžký, to musí asi přirovnat někdo jiný, takhle na to nekoukám. Z začátku to byly spíš tetránky, teď už to máme, jak říkal Standa, vyjasněný a teď už to jsou horálky. To je otázka na trenéra asi nebo doporučení, ale asi bych to taky zvládl. Lepší je začít dobře, ale když se nepovede, tak je důležité jít za hlavu a pokračovat dál a chytit se dalším. Nezásobuju. Pro mě to bylo příjemnější, že jeden znám moc dobře už a hlavně se mi tady o to líp a příjemněji. Čau, Matěj. Jindřich Trbišovský a jeho kolegové nebudou moci v sobotu využít služeb Petra Olejnky. V ohrožení je start Matěj Juráska. Vymýšlíme, samozřejmě to pro nás je to citelná ztráta. V tom samozřejmě víme, že Olí hraje, hrál v dobrý vlastně pohodě, dával góly, dělal body. Vlastně byl to hráč, který v podstatě nechyběl ještě ani minutu v těch herních zápasech. A jako i důležitou roli při standardních situacích, jsou třeba obraný rohy, kde vlastně v tom zónovém postavení vlastně mi dává spoustu míčů, takže samozřejmě ztráta to je. Na druhou stranu je tedy dost hráčů, který ho můžou nahradit, ještě uvidíme. Matěj Jurásek si přivez nějaký infekční onemocnění z reprezentace, takže nebude, takže budeme hledat v těch křídelníkách. Hlavně podobný typ, aby jsme měli vlastně hráče v sestavě, který zaplní ty úkoly, který Olí má, kdy samozřejmě všichni víme, jak je silný v pressingu a v represingu a právě při těch útočných obraných standardních situacích, takže ta náhrada asi budeme hledat tak podobně typologicky hráče, aby nám tohleto nahradil a splnil. Zápas proti Olomouci začíná v sobotu v 19:00. Přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další informace nejen o koupi vstupenek naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, přijďte nás podpořit. We'll be right back.